Baf! Lekli jste se? Ne? Tak to pozor. Ačkoliv není Halloween, dušičky a pálení čarodějnic, což také bylo, dnešních 90 hodin je značně hororových. Tak jak to mám ráda. Jen klid, žádný další jumpscare už nepřijde. Remake Dead Space se blíží. Moment, cože? Už? Vypadá to tak. O pracích na remakeu prvního Dead Space jsme se dozvěděli teprve před necelým rokem. Toto letí, co? A teď už máme oficiální datum vydání, takže si zapište 27. ledna příštího roku, protože ten den má podle všeho hra vyjít na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S. A to datum si zapište ještě z jednoho důvodu. Budu to streamovat. A nemůžu s tím vůbec nic udělat, protože je to ve scénáři. V remakeu Dead Space se nicméně podle očekávání vžijeme do role Isaaca Clarka, inženýra těžební lodi USG Ishimura. Tam zjistíme, že členy posádky postihla záhadná nákaza, která je proměnila v monstra zvaná Nekromorfové. A kromě vizuální stránky měli vývojáři vylepšit i příběh a herní mechaniky, tak uvidíme, jak to dopadne. Co ještě uvidíme, jak dopadne, je seriálová adaptace Alana Wakea. Příběh o spisovateli, jehož vlastní příběhy oživly, totiž nebude mít pouze pokračování od autorů z Remedy, ale také svůj vlastní seriál, který už je nyní ve fázi aktivního vývoje. Právo na seriál získala stanice AMC, kterou můžete znát hlavně díky seriálu Živý mrtvý, tedy The Walking Dead nebo Perníkový táta, respektive Breaking Bad. Tak snad bude český překlad tohoto seriálu lepší, než měly tyhle dva. Jestli se někdy za pár let budu dívat na Alika vzhůrače nebo Alanovo probouzení, tak budu vraždit. Zatím ale nevíme, v jaké podobě seriál vlastně bude. Zda se zaměří na nějaké fiktivní příběhy v rámci tamního univerza, zda bude sledovat příběh hry nebo cokoliv dalšího. Pracovat na něm ale kromě stanice AMC bude i studio Remedy, takže je to snad v dobrých rukou. A víte, co doufáme, že je ještě v dobrých rukou? Nový Silent Hill. Dneska je těch 90 hodin fakt strašný horor. O novém díle hororové série Silent Hill se spekuluje už dlouhá léta, ale možná se nám konečně do rukou dostalo něco reálného. Twitterový účet Aesthetic Gamer, také známý jako Dusk Golem, totiž na svém Twitteru zveřejnil obrázky z údajného nového Silent Hillu. Z toho bychom možná nedělali kdo ví jaké halo, kdyby tu ale nebyla dvě ale. Za prvé, Dusk Golem je poměrně známým insiderem, který se proslavil zejména jako důvěryhodný leaker informací například o Resident Evilu. A za druhé, na jeho účet bylo krátce na to uvaleno DMCA, takže je jeho účet nyní zamknutý a proč by to někdo dělal, kdyby ty obrázky nebyly legitimní? OK, konečně něco normálního. Vývojáři z Epic Games chtějí ve Fortniteu vytvořit tržiště podobné Steamu nebo App Storeu. Svůj záměr ředitel Epicu Tim Sweeney nejvíce přirovnával právě k Robloxu. Dobře, tohle je teprve horor. Co? Z něho se stala obrovská platforma, kolem níž vznikají samostatná vývojová studia, tvořící placený obsah pro hráče. A právě to se má postupně stát u Fortniteu. Podle dat Epicu přibližně polovinu času tráví hráči Fortniteu hraním obsahu jiných uživatelů. Popularita komunitou vytvořeného obsahu postupně roste a v Epic Games z něho chtějí udělat plnohodnotnější zážitek skrze editor a možnost zpeněžit vlastní obsah. No, ráda bych řekla, že se shodneme, že je to blbej nápad, ale evidentně se mnou ve studiu nesouhlasí všichni. Pěkně blbej nápad! Není! Vypadá to, že jdou vývojáři z Respawn Entertainment tak trochu na jistotu a jejich nová hra se bude jmenovat Star Wars Jedi Survivor. Jo, moc originální to není, ale tak... Není každý den posvícení. S těmito informacemi každopádně přišel známý novinář Jeff Grubb. Ten již dříve řekl, že pokračování populárního Fallen Orderu vyjde až příští rok a vynechá konzole předešlé generace. Nyní přišel s novým jménem, bohužel ale více detailů nevíme. Tedy snad je náš na to, že budeme přeživší. Ano, nebo přežijeme nějakou hrůznou událost. Třeba jako já, dnešních 90 hodin. No, tohle je konečně pořádná novinka. Prequel Mafie nás má zavést na Sicílii. Po odchodu šéfa studie Haydena Blackmana a provozního ředitele Matthewa Urbana přišly zákulisní informace, které nasvědčují, že se ve studiu Hangar 13
pracují na nové mafii. Na začátku měsíce server Kotaku práci na nové mafii potvrdil a zmínil, že půjde o prequel. Teď ale přišel další známý novinář, tentokrát Nick Baker alias Special Nick, že bude nová mafie opravdu prequelem. A konkrétně nás má vzít na Sicílii na přelomu 19. a 20. století. Po tematické stránce by byla Sicílie zajímavá. Ovšem přelom 19. a 20. století znamená, že si nebudeme moct užívat automobilů ani automatických zbraní. Tudíž by se tato mafie od tradičního prvního a druhého dílu dost vzdálila. Ono by se teda dalo argumentovat, že se dost vzdálil už třetí díl a do jisté míry i jinak povedený remake prvního dílu. A vzdálit se budeme muset i my, teda minimálně z Prahy do Brna. Sponzorem dnešní epizody je totiž výstava Game Access. Pátý ročník se koná na ploše 10 000 metrů čtverečních pavilonu P brněnského výstaviště ve dnech 27. a 28. května. Těšit se můžete nejen na profesionální herní vývojaře, ale také investory, umělce, studenty a poprvé v historii akce i vývojaře stolních her. Víkend plný přednášek světoznámých herních vývojářů bude zakončen orchestrálním koncertem hudby z legendární série Mafia. Jak tematické dneska? Předcházet mu bude tematicky odpolední program s informacemi ze zákulisí a diskuzemi se členy dubbingového týmu. Více informací v odkazu a do komentářů nám můžete napsat, jestli pojedete a jestli se potkáme. A teď jdeme na nějaké ty pěkné na... Ne, Honza, si nebudeš mít svoji vlastní rýmovačku. Nejsou to Fiolo žďobky, jsou to dneska moje drobky, i když by to měly být dneska Gelovy bobky, ale to je jedno. Konami má za sebou nejziskovější rok v historii. Jak? Nevíme. Prostě Japonci. Drtivá většina jejich příjmů pochází z digitální zábavy, ale v záznamu vydaných her byste jen stěží hledali takové značky jako Metal Gear, Silent Hill nebo Castlevania. Místo toho se dívejme směrem na Yu-Gi-Oh! Master Duel, E-Baseball Pavafuru, Puroikyu 2022, Tokimeki Memorial, Girls' Side, Fourth Heart nebo Power Pro Gun Pocket Air. Dneska si ze mě fakt jenom všichni dělají srandu. Horor a teď tohle. Trochu jinou cestou jde společnost Sega, která v dohledné době plánuje nové hry, remakey i remastery. Od následujících měsíců až do konce března 2023 chce totiž vydat 13 titulů. Těšit se můžeme na Sonic Origins, Sonic Frontiers, Soul Hackers 2, Endless Dungeons a Two Point Campus. Možná to stihne i 13 Sentinels Aegis Rim. V matematice jsem nikdy nevynikala, ale pokud počítám dobře, tak je to jenom 6 titulů a těch 7 dalších, o těch zatím vůbec netušíme. Aspoň míň názvů pro mě. A ještě jeden drobek. Na závěr. GTA! Ha! Skoro jsem vás dostala, co? Ale ne. Na internet se akorát dostalo video ze zrušené hry Scarface 2 od tvůrců Radical Entertainment, vývojářů povedené akce Prototype i prvního Scarface. Kéž by ale šlo o jedinou jejich zrušenou hru, protože jsme se od nich měli dočkat i Prototype 3, Spider-Man 4 nebo The Simpsons Hit and Run 2? Proč dělají GTA, když můžou dělat druhý Simpsonovi? Jako excuse me? Já to chci? Take my money! Přežili jste to i za předpokladu, že tu skutečně dnes měl být Gelu. Ale žádný strach, ten se na vás těší zase ve čtvrtek. Ahoj!